tam visí. Ok, hamburgery si. Počkej, já tě nestíhám. Labuť, pomocko. Hej, ty strašpitle. Strašpitel. Podoj. Není strašpitel. Jo, to jsem chtěla říct. Teďka mě... Nejdeš podle scénáře. Musíš jít podle scénáře. A víš, co to je scénář? Víš, co to je scénář? My tady žádný nemáme, ale... My možná nemáme žádný scénář, ale musíš si řídit podle mých pokynů. Tam nemusí být scénář. Vidíš, jaké je to špatné? Vidíš, jaké je to špatné? Vidím. Vidíš, kam dospěli až ty? Všichni? Jo. Scéna je naprostý idol smyslu a ne žádné pato vega. Holky! Yeah. Cože? No. Tak asi pojedeme domů, kamaráde. Ne, musíme za maminkou. Holky, stal se hrozné neštěstí Nová. Byla unesena. Nová byla unesena. Holky, podívejte se na sebe. Holka byla unesena. Podívej se na sebe. Holka byla unesena. Nová byla unesena. Jejdo. Jau. Nová byla unesena. A ty. Yeah! Ty seš taky. Běž pryč. Jdi někam, ty strašpidlo. Já? To strašidlo? Ne. Nová byla unesena. Nová byla unesena. Cože? Jestli... Nová byla